Advent již začal, Vánoce se blíží a právě tahle předvánoční doba je jako stvořená k pořádání mnoha kulturních akcí, které nám pomohou navodit tu správnou vánoční atmosféru. Kromě Ježíška v našich koncích chodí také trojice Čert, Anděl a Mikuláš. Žáci a učitelé ze základní umělecké školy v Chodově při této příležitosti připravili na 8. prosince Mikulášskou nadílku. Ta se konala v sále kulturního a společenského střediska. Bylo to odpoledne plné tance, hudby a zpěvu, který dětem a jejich rodičům přinesl mnoho radosti a vykouzlil jim úsměv ve tváři. Vstupné bylo dobrovolné a celá vybraná částka poputuje do denního centra mateří Douška v Chodově.
Já bych vám ráda oznámila částku, kterou jsme vybrali, a to je částka 2898 korun. A tu tedy předávám paní ředitelce Vráborcové v dnešním dni a děkuji vám za to. Zlobil tady někdo? Tamhle, Matěj. Daniel! Až Mikuláš rozdá dárečky vašim šikovným dětem, tak už dnešní odpoledne opravdu končí. Takže moje poslední díky k vám. Děkujeme a mějte krásný zbytek dne. Ahoj!